Čau lidi, já jsem Dominik a vítám vás u tady toho videa z Robloxu. A nemáme kameru, protože nám strašně překáží. Já nevím, co dělat. Jo, nemáme nic tak. Jo, jsem chtěl, Jo, tady to je mapa. Ale já nevím, co to je za mapu. Pozor, země láva. Země láva? Ne. Jak mám pokládat? Aha, takhle. Ty máš dej si tu mapu. Já mám zabít ty lidi. Počkej. Jo, tak. Ale jestli byste nevěděli, tak když vyhrajete, tak započty si tady můžete koupit děhláka, konfety a tyhle dvě blbosti. Koníka a ještě něco. A prej to hrál před pár sekundama Ryder. Je to portálu. Ne, to je za Robloxem. Ale počkej, na ten portál. Ale portál. Ne. A to mi dokáže. Dominik je lama na parkour a stejně mu to nejde. Nejde mi to a skočil od toho stromu na ten portál, když je to nemožný. Je to možný. A je to primitiv. Jo, odkud? Ano, odkud. A teď na druhý portál. A Oh. no. Je to tady to. Ne. Jo, teď se to otočí. Jo. Takhle, hop. Takhle. Ne. Ježiš, a byl jsi předposlední, který tam žil. Ale to je jedno. Tamhle ty diamondy a tahle. To musím si všem předtím. Já chci. Tohle chceme. To je za Robloxy. To chceme. Zapoňte je na druhé straně. Zapoň ty. Ne, za Roblox je tady to a vedle je za ty pointy. Point. A to si budeme moc vydělávat. Prostě. Jo, ale musíš být... Ne! Tady to bude padat. Ne! Podkopávačka, pozor. Hop. Stejně koukej, aby si skočil. Ani jeden nás nedá jednu novou minihru. A minihry jsou blbý. Nejsou. Jo. Já jsem luxus. No tak takhle nemůžu do videa. Já natáčím, ty ne. Jo. Já natáčím taky. Ne, já. A to je za pointy? Jo, tady to je point. Začíná minihra za 19 a Ty jo. nemůžu do videa. Nestrkej vy tu lidi. Strkej si ji sám. Do prdele. Jo. Jo, jsem tady. A jdeme to tak najít. Jo. Já tam budu první. Budu tam první. To je taková hra, jo? To bude dobrý. Teď jsem úplně nahoře. Ale ty se nemůžeš koukat, protože musíš hrát. 14, 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, Nejdi tak napřed. 3, 5, 4, 3, 2, 1. Jedna. Teď skáčeme. Kde tady má ty rachejtle? Já si taky ty rachejtle.
Nemáš ponty. Za 400 pointů. Jo, kde to jsme? Co tady bude? Já se bojím. A la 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 la. A la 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 la. Nestoj A la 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 la. Nestoj na jednom místě. Jo, ale takhle tě všichni zabijou. Ale umřel si jako třetí. Bum. Bum. Sakra. Bum. Jdem čel další video tady ten. Ne? A jo, my natáčíme. Já jsem zapomněl. Jo. Pardon, já jsem zapomněl. Jo. To, Patriku! Ano, hrozný hlupáci si ty. Jestli ses nevšiml. Já jsem tu jeden. A ne 2 nebo 3. Jo. Koukej domčo, my jsme dvojčata. Aha. Škoda. To je ta podkopávačka. No! Proč mi to podkopávají? Nechoď ke mně. Jsi škvol. Tak já to zatím tady stopnu, tak